nového regionu. Opustili jsme Canterbury a přijeli jsme do regionu Mackenzie. A my se právě nacházíme u světoznámého jezera Tekapo. A právě v tohle roční období tady kvetou lupiny, což jsou takový ty barevné kytičky, který zná snad každý cestovatel a každý fotograf tady na Novém Zélandu. Ještě než vám ukážu, jak to tady vypadá, tak se musíte podívat na naší zastávku v Timaru, kde jsme viděli volně žijící tučňáky v přírodě, což byl úplně neskutečný zážitek. Tady je takhle malá sekvence z toho, co jsme včera večer viděli. Novozélandský sběratel veškerých věcí z Ameriky a zejména z divokého západu na cestě 66. Je to ta známá Route 66 a měl tam tuhle ohromnou sbírku, takže jsme se tam zastavili taky, no podívejte se na to sami. And once you got a hold on me, she's the warmth of the summer, the color of the spring. She's the strongest wind, the calmest breeze. That woman, she got a hold on me. That girl, she's like the finest wine. She'll give you a taste if you give her time. She's a complex heart and I don't mind. No a teď už si myslím, že je na čase, abyste viděli, jak to vypadá tady na tom místě. Což je asi jedno z těch nejhezčích míst, který můžete navštívit na celém Novém Zélandu. A pokud jste fotograf, tak tohle místo nesmíte minout za žádnou cenu, ale pokud fotíte, tak si myslím, že to místo stejně znáte. Podívejte se na to sami. Ty barvy, to okolí, to je neskutečný. Dobré ráno, Veru. Dobré ráno. Nový region, nový místa. Krásný, jablony na jezeře jsou. Teda. Jakož nám zase prší, tak jsme se dneska vydali tady do Hot Pools u jezera s výhledem na jezero tamhle. Tak jak se ti tady líbí? Je to super. To lepší než být zavřený v autě celý den. Že? To teda. Já jsem úplně vymrzla. A teď to je tady taková pohoda. Já jsem úplně zmrzla. Úplně zmrzla. A když už jsem mluvil o těch lupinách, které tady všude kvetou, tak ty vám samozřejmě ukážeme taky. Ale teďka si projíždíme tady tu celou východní část kolem jezera Tekapo. A je to úplně boží, protože tady jsou úplně nádherný výhledy. Sice tam jsou mraky, ale furt za náma jsou vidět zasněžený hory, je to fakt krásný. A hlavně sem nejezdí žádný turisti, my jsme nepotkali prostě zatím vůbec nikoho. Jenom tady ty ovečky, které jsme vám teďka ukazovali. A mimochodem, jak říkala Verča, co se týče výhledu. Podívejte se na to sami. A ovce už tam jsou zase, na tom mostě, já je vidím. A jo. Ale ty výhledy jsou naprosto neuvěřitelné. A mimochodem celá tahle lokalita je jedna ze dvou
nejlepších lokalit na pozorování noční oblohy a pozorování hvězd na celém světě. A mimochodem, na té jedné z těch dvou už jsme byli, což byla Mauna Kea na Havaji, na Big Islandu, tak vlastně tam jsou ty ohromné dalekohledy a teleskopy a já nevím co všechno na pozorování hvězd a právě tady v Tekapu mají jednu a tu samou věc a tyhle dvě místa prej mají být ty nejlepší na světě. My se vracíme tady z té naší cesty podél jezera, ale máme tady malou novozélandskou zácpu. Podívejte se na to, tady jsou tady prostě znova. Podívej se na to, Veru. Neuhejbaj vůbec. Tak jsme přijeli do centra městečka Tekapa, je tady takový vítr, že si nejsem úplně jistý, jestli ten mikrofon to bude stíhat a budete nás slyšet. My jsme se přijeli podívat na ty světoznámé lupiny a jdeme vám je ukázat. Jsme tu byli včera a dneska ty lupiny jsou pod vodou, takže tady jich je fakt málo. My jsme se včera fotili tam na tom místě zádu a ty lupiny tam vůbec nejsou. To je úplně neuvěřitelný, jak se to celý jeden den může takhle změnit. Tady jsou moje vlny na jezeře. Ještě, že jsme se fotili včera, jinak bychom neměli ty krásné fotky v lupinách. My si tady jdeme alespoň trošku projít tady to Tekapo, to městečko. Je tady dokonce Dark Sky Museum, což je vlastně muzeum na souhvězdí, hvězdy, noční oblohu a dokonce si můžete zaplatit i tour a oni vás vemou na pozorovatelnu a večer normálně můžete sledovat s nima profesionálně noční oblohu. A mají tady takovýhle hezký most a zároveň se chceme podívat do informačního centra. Ono je docela pozdě, takže si nejsme úplně jistý, jestli to ještě bude všechno otevřený, ale jdeme to prostě zkusit. Podívejte se, ta barva ale toho jezera, ono tady takhle stejká vlastně do řeky a pak už teče ven z toho města, ale podívejte se na to. Verča je úplně hotová z toho, že je to všechno pod vodou. Mně to tak nevadí, jelikož fotky máme samozřejmě, že jo, ale jaká škoda, to bylo strašně hezký stíl. Ale dobrý, že jsme to viděli tak i tak, jo, že to můžeme porovnat, jak to vypadá ještě hodně vody. Tak my jsme si tady zaparkovali na parkovišti s takovýmhle výhledem za náma na jezero a budeme teďka čekat na západ slunce, protože by mělo prý ještě podle předpovědi vysvětnout sluníčko. My jsme se byli podívat tady v tom nejznámějším kostele snad na celém Novém Zélandu, který se jmenuje Kostel u dobrého pastýře a tam jsme se bavili s paní a ta nám říkala, že nikdy v životě nezažila tolik vody tady na jezeru Tekapo, jako tady je právě dneska. Že je to prý úplně neskutečný a dokonce cesta dolů do Dunedinu je zavřená, západní pobřeží je zavřený, jezero ve Vanace je vylitý, takže tady jsou takový záplavy a tolik vody, že je to úplně nepředstavitelný. My dneska už budeme trávit čas pouze tady a potom na večer pojedeme na Freedom Camp. Každopádně zítra budeme zase pokračovat, takže do té doby zatím čau. Dobré ráno, tak dnešní video začínáme na úplně stejném místě jako včera. Přijeli jsme zase k jezeru Tekapo, dáme si tady snídaní a potom vám ukážeme tu nejkrásnější kavárnu. Je to prej nejlepší kavárna na nejlepším místě s nejlepším výhledem na světě, tak jsme na to moc vědaví. To teda, takhle dobré to píšou ráno. V průvodci, takže uvidíme, jaký to bude. A potom budeme přejíždět na další jezero a to jezero Pukaki. Odkud bychom dneska možná mohli vidět nejvyšší horu Nového Zélandu, Mount Cook. Doufejme. Tak jsme na to zvědaví, viď? Jo. I watch you reflect in your eyes. Slow dance on the New York City high-rise. Teda nehra, že? Dneska je zatím jedno z naše nejhezčí počasí, viď? Jsem ráda, že se přejíždí i že uvidím vlastně to i to. To teda uvidím. Protože nevidíme, jestli bude to někdy hezky pak. My právě jedeme do Astro Café, což je ta kavárna, o který jsem vám mluvil. Akorát, že za tu cestu vlastně k té kavárně do toho kopce, kterou jedeme teď, musíte zaplatit $8 za auto, což je úplně neskutečný. A oni říkají, že ty peníze jsou na to, aby tady mohli udržovat tu silnici. Podívejte se na to, jak to vypadá, jo? Lidi udržujou právě. Ale jak? Lidi opravujou teprve, na to vydělávají teď. To je neskutečný. Jedeš na summit, Denouši. To je 4x4 Toyota, tady to.
Veru, tak jsme to vyjeli až nahoru. Jo, jsem zda, jak nám bude chtít pak startovat kempík. Takový převis. Co to je za snídaní tohle, Veru? To je takový brunch s kejkama a se Saturnem. Ale ten výhled, to je úplně neskutečný. Podívejte se na to. Kompletně se nám změnily plány. Lake Pukaki. Jsme u Lake Pukaki, ale díky počasí jsme se rozhodli, že půjdeme Hooker Valley, což je jeden z nejznámějších malých treků u Mount Cooku. Na Hooker Lake a potom na Tasman Lake. Tyjo, to je neskutečný, podívejte se na ten výhled. Tady to jezero je snad ještě víc prostě tyrkysovější než ta první, to je úplně neuvěřitelný. A poprvé v životě vidíme nejvyšší horu Nového Zélandu, která má 3724 metrů. Veru, musíme jít dál. To je nádhera. Musíme jít na traky, ať to stíháme všechno. Máme toho strašně moc dneska naplánovanýho. Jdem. Protože tady v ten jeden den chceme vidět tamhle to všechno, tady to všechno. Chceme vidět prostě všechno. Máš v puse Mount Cook? To je neuvěřitelný. Sněz ho, sněz ho. Přijeli jsme asi na jednu z nejznámějších vyhlídek na celém Novém Zélandu a míříme na Mount Cook. Riding three sheets to the wind towards the sun. Did you dream of, or did you want from the life set before you were young? Další viewpoint. To je úplně neskutečný tady. Tyjo. My jsme tady našli krásné místo na Instagram, takže to jdeme vyfotit, protože to je úplně nemusatelný tady. To jsou tady takovýhle akce. Nemáš ani slova, viď? These are questions I'm asking you, 'cause I don't know you half as well as I think I do. Time runs over, life's begun. You return to who you were when you were young. Takže by. Jdeme na to. Udělali jsme jenom 1000 zastávek na focení. Jo, a teď se ještě najedli, jelikož jsme vlastně od té naší skvělé snídaní nic nejedli. To jo, a to uběhly 4,5 hodiny, 4 hodiny. Možná ještě víc. Já už jsem měl docela hlad. Jo. Cesta teďka na Tasmanův ledovec by nám měla trvat plus minus něco málo pod hodinu tam a zpátky, takže to není nějaký dlouhý volk. A měly by tam být dokonce i nějaký modrý jezírka, který jsou prý ale zelený, tak jsem na to moc vědavý. My jsme teďka v Národním parku Mount Cook, jak už samozřejmě víte, a z 27 novozélandských hor, který mají víc než 3000 metrů, se jich tady v tom regionu nachází 22. Že je nejméně hezký ze všech na Zélandu. A tady můžete vidět proč, protože dneska už tady jsou takhle jenom kameny a tamhle vzadu, jak vlastně začíná nebo končí ten ledovec, tak je vidět, jak je strašně šedivý. Je už nemá jakou tu tyrkysovou modrou barvu. Ale v jeho nejširším bodě má pořád 600 metrů. Veru, musíme jít na další trek a já tě tady vlastně nemůžu dostat. Četla sto... Já jsem chtěl říct tak důležitou informaci a ty to tady takhle... rozjedeš. Tak my oficiálně vyrážíme na ten nejpopulárnější trek tady na Mount Cook. Jdeme na Hooker Valley a vedu těch lidí. To je normálně Disneyland tady. To je neskutečný. My jsme samozřejmě dva z nich, takže si nemůžeme stěžovat, ale je to masakr. Tohle jsme tady na Zélandu ještě nikdy nezažili. My jsme teďka tady a jdeme tady nahoru přes Hooker Valley do Hooker Lake a potom někdy v budoucnu se chceme vrátit a chceme jít vlastně tady tu trasu sem na Miller Hut.
A vlastně ledovec tehdy býval tady takhle všude v tom údolí a teďka už je vlastně tamhle takhle za rohem a tamhle takhle nahoře. Zrovna jsem Denošovi říkala, že tohle je asi nejhezčí místo, který jsem v životě viděla. Co, aj tu taky veru. Rarotonga. Hledy. My se prostě furt jenom opakujeme, ale tady to je jedno z mála míst na světě, který nám prostě zavřelo pusu. Takovýhle hory jsme hlavně nikdy ještě neviděli. Do tohoto úžasný počasí a hlavně to, že tady je prostě všude ještě sníh. To je úplně neskutečný. Já tady na tebe čekám, abychom to poprvé v životě viděli spolu. To asi nejblíž, co vlastně k mám kůku budem. To je jednoznačně. Tak my jsme po 3,5 hodinách dorazili na Hooker Lake a podívejte se na ten ohromný ledovec tamhle takhle vzadu. Jo, ten je. Tak nic? Skoro. Skoro? Skoro. Ale jsi dobrá, jsi jak klokánek. Koukejte, co jsem ulovila. Mám 2 kousky ledovce, ale je to moc studený. Ještě aby ne. Že? Jdeme spát, jsme úplně vyřízený. Super, to je. A dnešek byl krásný. Tak dobrou. Dobré ráno. Dobré ráno a vítejte zpátky tady ve vesnici Mount Cook Village. My jsme se dneska nasnídali, protože včera jsme docela rychle odpadli po tom hookru. Ono toho bylo docela dost i s tou cestou sem a s těma zastávkama na focení. Stávali jsme strašně brzo včera. To je pravda, no. A bylo toho na nás pak večer už hodně, když jsme si dali teplou sprchu, najedli jsme se a úplně kompletně jsme odpadli. A já jsem díky tomu už dneska stával v 6 hodin, protože jsem šel do postele daleko dřív než obvykle. Ale dneska jsme s Verčou našli tady další track. Mně se nechtělo úplně upřímně tolik, jako asi Verče. Mně se taky moc nechtělo, ale ještě ráno bolela hlava z toho, jak jsem byla včera unavená. To je pravda. Ale zase jsme si říkali, že když je takhle hezký počasí, nebo hezký, je zataženo, nedá se to se včerejškem srovnávat, ale je pořád teplo a hlavně neprší. Tak prostě našli jsme tady další track, který se nazývá Red Tarns a tam a zpátky by nám měl zabrat něco kolem 2 hodin, tak jsme si řekli, že by byla velká škoda tam nejít a nevidět to. Protože tam ze zhora by měl být výhled jak na Tasmanův ledovec, tak zároveň i na Millerův ledovec, tak jsme na tom moc vědaví. Ale to nejtěžší, co nás teprve čeká, je asi 1300 schodů nahoru. To bude masakr. Takže takový malej raní trek do kopců. A 1300 schodů je právě před náma. Tam psali, že máš s sebou mít dobrý fitness. Já mám. Jo? Tak to jsem zvědav.
A tamhle takhle dozadu doprava, tam jsme šli včera. A úplně poprvé jsme byli tady za tou horou, protože tam vzadu je Tasmanův ledovec a to Tasmanovo jezero. A potom ještě tamhle takhle vlevo nahoře, tam právě spadla ta lavina. Tak co tvůj dobrý fitness? Můj fitness je skvělý. Jo? Já se jenom vydechávám, víš? Co tvůj fitness? Můj fitness tady zahodná. No nebudu vám lhát, ale přesně takováhle krajina je ta krajina, kterou jsem si představoval, když se řekne Nový Zéland. To je neskutečný. A tyhle ty vysokohorský jezírka a tady ten úžasný výhled na tady ty všechny hory je vlastně důvod, proč jsme se vydali tady na Rtánstrak. Tak my jsme tady strávili... Šedivý vlas Denis! Šedivý vlas Denis! Au! Jau! To si děláš srandu! Oh. OK. Ukáž? Šedivý vlas Denis. To je fakt vidět na té kameře, ale je hrozný. Thank you.